Tady rána číslo jedna v podání Jakuba Iléše, přesilovce. Poté Svačina vybídl k zakončení Jana Hrušku a dorážel tam ještě Rostislav Maroš. V čele zůstal Hufoj ve výstroji. Poté znovu pálil Iléš, ale znovu trefil pouze betony Daniela Hufa. A do třetice všeho dobrého. Jakub Iléš byl nejblíž při tomto pokusu ke vstřelení branky. Orazítkoval ale pouze levou tyčku. Poté Karafiát společně se Flynem vybojovali puk. A Aleš Teska měl práci se zakončením zlínského útočníka Oskara Flyna. Další střela a zákrok, který tam předvedl Daniel Huf a pálil. Tady rána Solovjová, která ještě neskončila v brance. Razítkoval pravou tyčku Hufovy branky. Nedůrazná obraná práce před Steskou vedla k této střele Pavla Kubiše, ale Steska si s tímto kotoučem poradil. Poté znovu Solovjov a tentokrát už mnohem přesněji. Ve 30. minutě v její polovině využil přesilovou hru a otevřel skóre dnešního utkání. Rána zapadla přesně nad levý beton Daniela Hufa. Poté se do protiútoku dostal Josef Krejsa. Jeho pokus ale skončil mezi betony zlínského golmana. To je další rána, tentokrát Vojtěch Lednický, který vyzkoušel pozornost Daniela Hufa. A druhá branka Vítkovic, 34. minuta, znovu využitá přesilovka Vladimír Svačina, kterého ke skórování vybídl hostující jihlavský útočník toho času ve službách vítkovické Rider Jakub Iléš. 2-0. Poté další příležitost, kterou měl Radovan Bondra, ale na dvakrát nedokázal dostat kotouč za záda do vedení. Zlíští se snažili ve třetí třetině, dotírali směrem na Steskovu branku, ten ale takto lapil Honejskovu střelu. Poté v přesilovce 5-3 pálil Mamčis, ale znovu připravený Aleš Steska. Další šance Ondřeje Němce a Roberce Mamčise. Ale co nechytil Steska, chytil Lukáš Krenčelok. Poté šance také na druhé straně Solovjov, který nastřelil kotouč. Takže Huf jej na dvakrát dokázal lapit. Pak přišel jediný úspěch zlínských beranů, Darek Heitzman využil přihrávku Lukáše Vopelky a překonal Aleše Stesku. Ve 47. minutě také snížil na 1-2. Lež takto cílil přihrávku na Maroše, ten ale nepřekonal Daniela Hufa a ještě rozlítil Jakuba Ference. Poté na druhé straně Aleš Steska uklidil do lapačky střelu Pavla. Tak po třetinách 0-0, 2-0 a 0-1 vítězí vítkovická Ridera nad PSG Verany Zlín 2-1. Ode mě je to dnes všechno, přeji příjemný zbytek pátečního večera a hezký víc.